Dobrý den, pánové, vítám vás na dalšího videa, tentokrát se hraje Minecraft. Jsem tady s mým kamarádem Mineburíkem. Ahoj. Řekl jsem to dobře? Jo. Jo, v tomto díle budeme dělat Design. design. Ty dezingu, ty vole. Takového provizorního metra. Tak, vítej. Au. Z mého baráčku do jeho, neboli z jeho baráčku do mého. Au. Proč tady byl ten blok? Ne, jaký kreten. Který kreten ho jsem dal? O, to neřešíme. Tak Nebo jsem to náhodou já? Jo. Když jsem tohle celý stavěl a kopal? To se byl určitě, já jsem tady nekopal nikdy v životě. No právě. Mining in the dark is dangerous, place torch. Co? No, nebo já ti to vysvětlím. Tady na tom serveru je takový idiotský pravidlo, že vlastně musíš mít hodně světla, aby si mohl vykopat nějakou rudu. To je mentální, ale tak nevádí. Jo, Mineburíku, portu se za tebou. Hrajeme na serveru, nevím jak se jmenuje. No to není ten název, to já nevím akorát jak se jmenuje. Reklama. Ano. Dobře. Můžete vidět, že mám Diamond Branko, to mi všechno, že mám Mineburík. Ano. No tak už to přijme ten port do pí. Kačua. Ano. Nepodaru. Já si pro tebe dojdu. Jinak Mineburík má PvP, VIP a teď letí dolů. Mine! Je to Mineburík, já to nevím říct. Má tady provizorní sklad. Vidíte, jaký bordel, ale on to má taky ve skutečném životě, ale tak jako neřešme. To není provizorní. Dobře. Tvé, já tě mám provizorní sklad. No dobře, teď vám jdu ukázat můj domešek. Radši ne. Držubu. Ne! Já se spadnu. Ždeben. Tak tady máte sexy kaktusy, to neumíte. Jste super. Kaktus. Tady domeček, vy jste se ptali, co je tohle, to se radši ani neptejte. Dobře? Auč. Tady jsou kaktusy, je takový hezký domeček. No. Escape. A tam tím směrem, ticho buď, je Mineburík. A tak vrhneme se do toho designu toho metra. Mineburík, co znám vzít jako za věci na ten design? Glowstone, sklo a stone. Glowstone, dobře, tak. Glowstone, sklo a co? Stone, kámen normální. Já vemu stonebricky. 4, 5, no to asi ne, to by asi nešlo. A ty by si nešel. Já používám stone, ty kreténe. To Jeden. mě nezajímá. Já stone nemám a musím ho vypést ten stone, takže my tady nemáme uhlíčko, my jsme chytrý lidé. Tak jo, já si teda takovému zelený uhlíčko, mám 10 uhlíček. Ty jsi bohatý. Já vím, ale ještě v druhé čestce mám jako dobré. Já mám asi cca double čestku. To nevadí, ty jsi totiž bohatší a vám ukážu i Mineburíkův. Tak teď mě zajímá, co z tebe vypadne, když jsi můj sklad už ukázal. Tam to takový to velký, jak jsem na začátku spadnul, když jsem se sem připojil, jo. Tak to fakt nevím. Jo, myslíš čank, jak jsem kopal a všichni myslí, že je to World Edit. Ano. Jo. No, tak to mě taky strašně moc naštvalo. Já jsem tady s kamarádem kopal čank a oni pak všichni na tom serveru si myslí, že je to World Editem udělán. Kdo neví, co je World Edit, tak googlit. 1, 2, 3, 4. Neumí počítat. 5. Do 5. Hele, do 5 to ještě zvládám. A jsem si myslela, že už by si byl tak mentální. Co? Hej, tak jako pustíme se trošku do toho, až tady vypeču ty suroviny. Já už jako tady osvětluju, designuju. Jo. Já nevím, co děláš ty. Já tady musím vypést ty suroviny, jak jsi chtěl, tak z toho no tak, chápeš. Tak já mám silktáč, já to kopu. Jinak mám tady hezký skin. Já ukážu. Medvídek. Ty a hezký skin. Tak to si mě pobavil. A ty taky.
Ty máš nějakýho chlápka v pyžamu, tak jako. To je oblek. A blablabla. No fakt? No, Věř mi. Já jsem s kým vyráběl. a ty jsi vyráběl sebe. Ne, No, pustíme se no do jistě. hraní ticho buď. Ano, pane. Jistě No. madam. Co? Nic, spirál. Neštvi mě. Já, to bych se nedovolil. No já bych kdybys to nedovolila. Pustím. Dobře, jdeme do hraní. Tak jo, tady mám trošku stonu a trošku skla. Jo, kam mám Hej, já stone? mám double čestku. Pardon. Tak jako... Já ho tam peču na nic a ty mi potom řekneš. Teda, já ho tam peču a ty mi potom řekneš. Já ho mám double čestku, ty vole, tak jako víš co? No dobře, no, tak asi 2 double čestky. Oh, ještě lepší, ty. Tak já mám na ten glowstone. No, já tady kopu takovýhle díry. Na glowstone. No, Tak jo, já tam budu dát glowstone a ty tam budeš kopat ty díry. no to bude fakt zajizit teda. Jako. No bude. To je záživný. To bude záživný díl. No bude. Tady ještě Hodně. nic. Hodně Tady, záživný, jo. tady. Samozřejmě budeme dělat i něco jiného, jo, takhle. Jsi si jistý? Ne. No, možná UFO porn jako gogo. Ne, nebyl to reklama. Kopír, kop. 3, 4, Chovoď. 5. Omlouvám se. I'm sorry, gogo. Fuck. To je díra. Nějaká moc velká. Větší než má Ježich. Jo? Jo. Tak to je špatný. Ani ne. Už slez s tím sklem tvým a vypni si ho. Oni. Ar! Au! Ty pičko. Zhyneš krutou smrtí, jestli Ne, mě- ne, ne, dobré. No. Já tam dávám ty glowstone, pochopil jsi to nebo ne? Já jsem se zasek. Počkej, já je dávám ale níž. Jsi divnej. Který idiot ho tam hodil ten glowstone? Já ne. No tak uni! Uni, nebo zhyneš krutou smrtí. Tak děkuju. A prosím tě ne. No, popros. Tak děkuju. Moje sklo, moje glowstone. Jakože Děkuju. takhle. Je divné a- toto. Mě vůbec nebaví. No, tak si jdi dělat něco jiného. Ne, dobře, baví mě to. Takhle. Jo. No prostě, hele, je to úplně easy. Každých 1, 2, 3, 4, 5. blok, šup, vykopeš takhle díru nahoru, Kolik jak tam- bloků? a prdala. No, jak šáneš krumpáčem. Potom, ne, ty vole. No, dobře, uni. Potom, jo, jak takhle došáneš tím krumpáčem, tak si vezmeš do ruky glowstone. Ne, takhle ne. Si vezmeš do ruky glowstone, vyskočíš a na ten horní blok. A pak to celý zastavíš sklem. A To je proč? furt, to je furt nějak moc vysoko. Ne, já už vím, počkej. Ty musíš vyskočit, hodit No. tam nějaký blok a pak tam dát jeden. Uhni. Uhni. Ty vole. Au! Stojíš mi v krumpáči. Tebe nech mě nebo zhyneš krutou smrtí. Ty taky. Co na tom meči máš? Sharpness 4 a Knockback 2. Jsi si jistý? Jo. Vážně? Fajn. Tak jo. Jak to najednou vzdál? No, jako, dobře jo. Cože máš co? Knockback 2 a ne. Efficiency, jasně. Jo. A na tom Knockback 1. Jenom knockback 1. Právě jsem se napil. No totálně suché ústa. Suchou. Ale půjdu do téhle kejvky, počkej, uhni. Počkej, že, no počkej. Sekunu, co je v té kejvce. Demente, nechoď tam ty vole. Hej, pojď, jdeme sem do té kejvky, tady je to hustě. Je to hustá kejvka, pojď sem. My neburíku, pojď sem.
Proč se zastavuješ, já tam chci? Aha, tak sorry. OK. Hele, Ne, je tady díra na povrch. a co to nikoho nezajímá? No mě jo, já mám díry v poušti. Co? No, že já mám díry v poušti. A ty může mít jenom Ježíšek a Gogo. Dohromady. Jaj. Tak, Hele. Diamanty. to se ti jenom zdá. Já vím. Žádný diamanty jsem totiž nenašel. Tak jo. Tak to jsme se zasmáli. No, to byl humor. A tady zase ta kejvka byla velmi velká a velmi dlouhá. 3, 4. A další iron, tady je ironu. Jest, to bude krásný beacon. A zabijeme vidrbose, jestli teda... Počkej, cože? Beacon z Ironu? Neřeš. Kidding me? Ale ne, chápeš, pyramida. Jo, jasně. No, kolik máš toho Ironu? Pár staků? No, sledu. A doma Ty má... vole, to bude pyramida o jednom bloku. Au. Ne, ani blok to nebude. Třeba 8 těch. Ale doma mám ještě Děkuji. nějaký iron bloky, takže... Hej, tady Iron. už ta propadlina. Pojď sem. Nebo propadlina. No, tomu se nedá říkat propadlina, ale... Já tak už jako- tam nechci. Mně se tam Pojď nelíbí. sem. Ne, mně se tam nelíbí. Tak jo, až najdu diamanty a to nic, tak jako dobrý. Kde seš? Najednou, kde se? no, I don't care. Are to you dal. fucking kidding me? To... A ne. Já potřebuji iron. Iron Man! Dost emocí. Dáme na to. Máme si. Příhoda. Toto bude temný tunel asi. No, asi. Asi schnijou mi vlasy. Tak to jsem fakt nečekal. Asi schnijou mi vlasy. No z toho tvýho smíchu asi jo. OK, tak dejme tomu. A teďko už to dáme. To je tak. Asi schnijou mi vlasy, jaj. Promiňte. Tohle je úplně normální. Ne, není. Já jsem si říkal. Co je tak vtipného na slovech asi schnijou mi vlasy? Nic, ale já jsem nebyl. Tak, takhle to máte. Ježíš Mária. OK, no. Tak teď jsme se zasmáli. Úplně. Úplně nejvíc. Už vím, jak nazvu tohle díl. Asi schnijou mi vlasy? To taky. Ale bude to tam. Asi schnijou mi vlasy. Forever. Ne, je to. Se nesměj. Se nesměj, jo, nedělejte to dobře. A já nevím, že uším tvým fanouškům taky ne. Máte pravdu. Enderman. Tady si. Kam šel? To je hajzl. On si se mnou nechtěl hrát. Na schovku. No to je pravda. Kde mám tu moji díru? Tady. Tu moji díru. No jasně. Já mám rád svoje díry. Blbá torčka. To je mentální pravidlo na tomhle serveru. Jo no. Taky nechápu. Tak proč ne, že jo, výváři tak mysleli tak. Jim to nebudeme mít to zlé. No, jim to bude mít za zlé. Někteří z nás, jo? No, tak jako dobré, ale... Tak počkej, dobrý nebo ne? Ne. No, tak zase nic. Ale že nic, prostě. Mineburíku, jak na tom seš s tím metrem? To je tunel. Tunelem. Jo, celkem cajk. Trošku polní.
Cože? Já cavinguju. Tak cavinguj, dělej si co chceš, pro mě za mě, já nevím, stav sněhuláky. Já, tady je ten pan Enderman. Jak na to Cíti. nemám opravení? No nemá. Jej, mně to píše, že nemám opravení na to, aby jsem položil torčku, jako trošku divný, ne? No, tak jestli je to v rezidenci, tak ne. Tak ale jako... Že já jsem tady pod... A už to mám. Ne, nemám. A peču na to. Dobře? Seču na To to. děláš Seču. nejlíp. Tak jo. Fuck. Tady Jinak tady dám... nebudeš dávat IP do popisu, viď? Ne. Dám... Mineburíkův... Jo, Mineburíkův... YouTube channel. Nebo spíš... Jeho, no prostě do popisu videa. No, nedáš. Jo, dám. A jen v tom nějak nezastavíš, takže konec chceš dělat? Ale. Nezastavím, jsi si jistý? Jo. Jo? OK. Jak myslíš? No. Je ready. Těš se v pondělí do školy, ty vole. Nebo, já se nebojím. Ale já jo. Tak vidíš, Píšeme písemku. to jsem teď neplať. Víš, jako. Ale toho já se bojím. Ale už to nebylo, já budu to hotový. A víš, čeho se taky bojím? Že mi už dochází sklo. No takhle. Tak dobře, tak teď už přestane kravit a jdeme prostě Já normálně hraju. na kravích. To nevadí. Já I zajdu když asi jsem- na můj spawn. Ty máš spawn? To neřeš. Jinak tady na tom serveru si můžete, hned jak se tam spavnete, si to můžete vybrat prostě rasu elf, myslím. Jo, elf. Skřítek, ne. Skřet. Lidí. Myslíš jen frakci? No, frakci, tak jako to je, chápeš. Já jo, ale asi jako ostatní nějak by to nemuseli moc chápat. To neřeš, no to vlastně to řeš. Ano, Ale já už to to- řeším, právě proto tě to říkám. No dobře. A já jsem skřet a tady Miniburík je normální člověk. Takže ho můžu zabíjet, A já Au. ho taky tralali. Já myslím, že ty asi moc ne, ty jsi zhynul krutou a bolestivou smrtí. A už jsem tě jednou zabil. Jo, protože já jsem si sundal brýně a řekl jsem ti, ať mě zabiješ. To neřeš. No to bude řešit. No tak to jako vůbec nemysli, to jako, ne. Já nemám Ne, mysl. dobře, tak jako dobré, Miniburík je borec. Ne, Tak to jako bych se hádal. Dobře, tak není, je to buzno. No, tak to bych se už vůbec, no, víš co, nějaký jiný téma tam nemáš? No. Ty vole, na té pouště je všude ten písek. Jo, jako se by tam mělo být, ty vole. Já nevím, ale furt se tady propadá na mě. Tak jako... Já mám na mý poušti díry, jo. Co tam bude za chvilku rozbombardovaný od nás? Od našeho... No neboj, tunelu. já to maličko srovnám a už tam nebude vůbec nic. Mhm. Jo. A pořád tady jsem v pěvce, pořád v té stejné, tady bylo několik chodeb. A bylo další chodby. Tak to nějak Takže komentuj. najdu aspoň diamanty, nebo aspoň něco takového. Tak to bych, na to bych moc nevsázel. Doufám, říkám, doufám, neslyšíš? Slyším. Tak vidíš, A co mám vidět? nic. Ah, Tak jo. já tak nenávidím ten písek, který na mě furt padá. Tak jo. Tak jo, už jsem level 10, takže já jdu teď do frakce. Jo, do frakce. Cože? Level 10? V čem ty vole? A vůbec jsem to napsal. Mm, Au. Dobré, jsem tu. Můžete vidět naší sexy frakci.
Ta lidská je pěknější. Jasně. Uh, Jo, asi bych si mohl enchantit, to by mě nenapadlo. Fuck. Počkej, co chceš enchantit za 10 levelů? No, to nevím právě. Asi to je můj další klump, takže... Ach, to. Ahoj. Hele, mi neburíku, za chvilku k tobě přijdu. Jo, jak to chceš mít dlouhý ten díl? No, to ještě nevím. Zeptám se tě úplně jinak. Jak dlouho už natáčíš? To taky nevím. A je něco, co víš? Ne. Tak to. Reklama. A zase píšenci jedna, děláte si ze mě. Prču nebo co ty? Kokos. Ne, Pikachu. Protože A Pikachu... já myslím, že pro tento díl by to nemělo stačit, takže nepokračujeme dál. Tak určitě. Tak ne, no. Už další díl, ty vole. Rádi. Jak já tak nerad ty moje díly. Tady všude. Jdu do nějaký frakce, nevím jaký. Asi do skřítkovských frakce. Skřítkovský. Skřítkové. Ne do Hava. Myslíš skřetí? Vítejte ve skřetím doupěti, ha. A to je naše, lol. Tak to. A můžete Jak vidět humor, ne? naše doupě. Které není tak krásné jako to lidský. Tak jo. Tady můžete vidět o sexy frakce. A... Tak jo. Já vím, že my máme sexy frakci, ale jako nemusíš to říkat. Nemáte sexy frakce. Máme. My máme nejvíc sexy frakci. Odborníci, A to je to s tím- odborníci na sexy frakce to říkali. To je možná. To možná. Tak určitě. Ale, tak jo. Tady, myslím, že ještě tady dokoukáme to, co jsem tady teď teda objevil a asi ukončím díl, protože takhle, to je takový jenom kratší díl. Žiju Minoburíku a v příštím díle taky slyšíte Minoburíka? Možná. Ano. Tak jo. A Ne, to je sranda. já si myslím, že pro tento díl by to teda fakt stačilo. Takže, Já myslím, že ne. no, tak nemusíme jako. Já myslím, že jako když jsme se pozdravili společně, jak se můžeme společně rozloučit. A já už ten tunel budu mít. To je pravda. Tak počkej, já se za tebou dojdu kouknout, když ho budeš mít. A až se kouknu, tak to ukončíme. Mine burík. Tak jo, už mě portní. Tak jo, teď můžeme vidět sexy práci Miniburíka. Kde jsem udělal tu díru tady? Tak. Tak můj neburík, pracovní síla forever. No, už ne. Jak už ne? Neběhejte u toho krompáče, a tě praštím. Ne. Tak jo. Tak já si myslím, že pro tento díl by to teda fakt stačilo. No tak A- pojď do tvýho epic baráčku a Ano. pojď se nám nějaký hezky rozloučit. Tak jo. Tak já myslím, že pro tento díl by to už fakt mohlo stačit, protože vždycky to říkám, už to dělám po válce, nebo po koukání, nebo počít. A jestli Tak vám rád se ještě tento budeš díl loupit. líbil, dejte like, odběr nebo koment. Čaute! Pozdrav. Ne, to dělá Google. Čau.